Puta. Aí, voltám jim. Čekal, že to je, vyměklý nebo něco, ty vole. Super let tady, ty. To by bylo lepší. Ale to vede dolů. To vede pak dolů, ale. Tak zastavíme u té cedule dolní. Tam je cedule. Tady jdou to je někam jinam, to jde zpátky. Ale musíme stejně nahoru. Musíme stejně nahoru. Tady doprava a ke kabině. Tady doprava. Ale už to docela žere nohy. Že? Už to docela žere nohy. No.
Takže jsme přišli to druhou cestou.